Čus! Zdraví vás Beer Spirit a vítejte u prvního videa na Mists of Pandaria World of Warcraft a jsme u vytvářeče postav, neboli Creating Character a máme tu Humana, Dwarfa, Night Elfa, Gnoma, Draena, Worgena, Pandarina, Orka, Andida, Taurina, Trolla, Blood Elfa, Goblina. A my si můžeme vybrat jakoukoliv z tohoto povolání. Máme tu Warriora, třeba u Pandarina máme Warriora, Huntera, Rogunu, Priesta, Shamana, Vága a Monka. Za Blood Elfa máme Warriora, Paladina, Huntera, Rogunu, Priesta, Mága, Warlocka, Monka a Death Knighta. A prostě takové. A co se mi na téhle hře datadisku hrozně líbí, že je to, že Humanu přešel i Hunter, takže mi to teďka úplně mi to rozzářilo, úplně mock. Ale možná by si mohl dát Draena, protože toto nikdo se nenatáčí, ale já nechci Draena, proto si dám Pandarina a nedám si ani Pandarina a dám si Humana. A když si nedám Humana, tak bych si mohl dát Trolla, ale Trolla si nedám, protože tam je to bugnutý, takže já si dám Pandarina. A máme tu na výběr za klásy Warrior, což je bojovník se sekerou nebo mečem s těžkým brněním. Hunter, lehké brnění, zbraně na dálku. Hunter, střední oblečení, také lehkostřední oblečení na blízko. Priest, lehké oblečení, healování. Šaman, tady je ukázaný NH je na blízko melee a mage je na dálku lehký, jeden z největších damageů v tomto datadisku. A Monk asi se nejlíp za něj bojuje a na blízko. Můžeme si vybrat Monka, teda Mage, Shamana, Priesta, Rogunu, Huntera, Warriora. Vždycky tyhle vytváření postav trvá nejdýl, takže já budu přemýšlet chvíli a mohl bych si dát Shamana, že jo? Shaman by nemusel být špatný nápad, ale Shamana už jsem hrál. Mage jsem už taky hrál, Priesta už jsem dodělal, Rogunu už jsem taky kdysi dodělal, Huntera jsem hrál tak do 20. levelu, ale ještě nikdy jsem nedal Warriora, a Warriora se si nikdy nedal, protože ho neumím. To je rozhodnutí, že? Dáme si Mage. Tak, mi se hrozně líbí tady toto. A máme tu na výběr ocásek. Jsou tu i ocásky takhle jakože na výběr. A nejvíce mi líbí asi tady toto, protože má krásný ocásek, takže my si dáme toto. A jo, dáme si ženskou, protože ženská je to taková úplně nádherná, těch Pandarinů. Tak a co si dáme? Máme tu úplně taky ty čínské vlasy a také ty úplně zajímavé. A toto je takové pěkné, že jo? Ale třeba ten dlouhý cop nebyl taky špatný. Tak dáme si dlouhý cop a hair color. Máme tu takové ty barvičky, modrá. Tak dáme si tu modrou asi. Jo, modrou. A earring, to jsou náušnice asi. Tak a to si dáme toto asi. Jméno si dáme Spiritka. To tu určitě nikdo mít nebude. Ano, Spiritka tu nikdo nemá. A máme tu Mage, teda si myslel, že jsme si dali Monka už hezké načítání světů. Takže já se s vámi na chvíli rozloučím a čus. Tak, jsme tu u pandarenského takového toho začátečního videjka a máme tu už první úkol. Mohli bychom si zapnout zvuky, že jo? Protože bez zvuku to není ono. A dáme si třeba zvuky až sem a máme tu Master Shanga Xi a mi se to úplně prostředí líbí. Bez lagu prostě hrajeme tak na půlku nebo teďka. A teďka si máme jít vylutnout zbraň.
Jako mák si myslím, že budeme mít nějakou takovou tu mákskou. Sakra. I need to get closer. Proč mě to nejde vylutovat? Proč mě to nejde vylutovat? Halo, že by mi někdo odpověděl? Mě to nejde vylutovat. Jo, aha. Já jsem myslel, že tady toto musím lutnout. Tak, toto asi to zrušili. Hraju na free serveru Pandashan. Nebudu si kupovat něco, co hraju párkrát za prostě rok. Ale na tomto serveru mě to opravdu vážně baví, já to nechápu. Mě to tady prostě baví víc než na Ofikách. Že si pamatuju, že já jsem byl na Ofikách a tam to bylo takový jinčí a teď tady je to úplně takové... To prostředí prostě těch normálních hráčů, jo. Tady máte důkaz toho, že opravdu mák je opravdu silný. Tady mák je opravdu silný kafe, protože mága potkat třeba v BGčku, tak jste mrtví. Mák je úplný sráč, úplně, ne sráč, jakože já to nemyslím jako ve špatným, úplný sráč v BGčkách, prostě on nás zabije úplně všude. Já když si pamatuju ve Vodlcích, tak furt, já jsem tam umíral úplně furt kvůli mágům. A teď si dělám mága samotného. Mága jsem hrál hrozně moc ve Vodlčku, TBCčku, protože to byla takový moje oblíbená postavička. Že jo, mák, prostě takový ten klasika. A co mám říct do tohoto serveru? Je to free server s mnoha bugami. Třeba tady ani nemám takovou tu prostě, třeba když se podíváte tady, tak ani tady. Jo, nejsou to tady prostě tady, no, nejsou to animace, jo, animace jakože tady dělají takový hula, ale to je všechno, prostě tam nejde vidět, že třeba čaruje ten oheň, ale to mi tak nevadí, je to přece free server, nemůžu od toho očekávat Honzu. Nemůžu to očekávat Honzu, ano. Nemůžu od toho očekávat hodně. A teď, co teď? Teď mám jít asi do té budovy. A aspoň se podívám tady na mapku. No, načítá se mi mapka. Tak. Dobře, tak máme zabít tady tyto. A teď tak. Jo, to bylo asi nějaký taky jakože jen tak na duely ve dvou. Jo, jde vidět, že tohle jsou přátelští, takže se to jen duelujou. Takže oni mě asi nemůžou zabít, co? Koment, to bylo. Já úplně nesnáším ty Francouze. Já jsem jenom potkal takového Francouza, napsal jsem mu I don't have my quest. Please help me. A já jsem nevím, já nejsem zrovna Angličan. Jo. A on mi napsal nějaký francouzský věci a po půl hodině mi napsal. Já nevím, co mi to napsal. Prostě on se na mě furt díval a najednou mi prostě začal psát také blboviny a po půl hodině mi napsal něco česky. Že ať jdu do píp. Tak jsem mu napsal, že jsem taky Čech. Jo, takže už nebudu kastit tamto, ale už si mě pěkně dávají. No tak. No tak pomožte mi lidi. Nezabijou mě přece, ne? Já jsem si všechny natáhl a vůbec jsem ani nechtěl, tak. Jo, tady instruktor Zi. A asi mi píše Honza, protože přijel od babičky. On se fakt přesunul. Hustý. A když jsem tu byl naposled, tak jsem ještě... tak ještě nebyla tady ta pandarenská, nebo... Já jsem slyšel, že tohle není vůbec pandaren. Já jsem si vždycky myslel, že tohle je prostě pandarenská. Tohle se jmenuje pandaren a to je nějaká želva. Jo, to vím, že to byla želva. A já jsem myslel, že ten želva se jmenuje pandaren. A najednou jsem zjistil, že co jsem si to myslel, tyjo. Že na mě prostě kámoš vyřval. Prostě mě seřval za to, že nevím, co to je. Tak jsem ho seřval za to, že ano, to musí být tam XP pandarení. A mě seřval. A zjistil jsem, že tohle prostě nemenuje že se to tady nemenuje pandaren. Prostě to pandaria, že se to tady nemenuje pandaria, ale že to je